13 dní na vodě, 850 kilometrů a pohár pro vítěze ze vzácného křišťálu. I takové budou unikátní závody, které přinese letošní podzim. Svou vzdáleností i časovou náročností půjde o naprosto ojedinělý světový závod. Historicky máme doloženo, že v roce 1876 už to čeští veslaři absolvovali, takže víme, že to ujet jde. Přirovnal bych to k rally Dakar na vodě, není to moje přirovnání, nebo Tour de France, prostě extrémně náročný závod. Je to nejenom na fyzicky náročný, ale i morálně náročný. Ta kategorie elite je vypsaná pro 10 mužských a 10 ženských posádek. Principy kvalifikace budou jiné, než jsme zvyklí v jiných sportech. Všech 151 národních asociací vyzve své členy, aby se přihlásili do soutěže. V tom případě musí zajet kvalifikační čas na trati 25 kilometrů a následně ho do 30. června odeslat spolu s přihláškou. On to logisticky bude nesmírný voříšek. Jenom závodníků, tam se počítá v každé posádce 16 lidí, včetně kormidelníka, 3 náhradníků, je 16, plus každá posádka předpokládám, že bude mít nějaký doprovod, veškerá logistika a tak dále. Znamená nějakých 400-450 lidí. Regata bude rozdělena celkem do 12 etap. Její větší část se pojede na německém území. Samozřejmě udělat něco v rámci veslařského sportu vnímám jako velice zajímavou myšlenku. Ono to není jenom o těch medailích, ono je to o tom, aby ten sport byl vlastně oblíbený v celé společnosti a právě k tomu takovéhle extrémní závody můžou přispět. Já si myslím, že to je jako výzva, spíš jako velká výzva, protože 850 kilometrů, to já myslím, že nejdu ani za dva měsíce, když trénuju. Ojedinělá světová regata odstartuje 29. září pod Karlovým mostem a skončí 13. října v Hamburgu.